čtvrtém adventním koncertu v podání Tria Braunensis. Milí diváci, srdečně vás zdravíme z výstavní síně tzv. Staré radnice v Broumově. Dnešní tradiční setkání s vámi v době adventu proběhne tak trochu dneska netradičně. Bez vaší přítomnosti zde, ale o to více vás, může dnes koncert vidět i slyšet, sdílet a lajkovat. A naše trio Braunensis, sopranistka Michaela Jeklová, trumpetista Štěpán Přibyl a já za varhanami a za klavírem Ladislav Šikut. A přejeme vám příjemný podvečer s melodiemi známými i méně známými, s tématikou adventní a vánoční. Program odstartujeme světovými melodiemi a tu druhou část pojímáme tradičně česky za zvuku krásných českých koled. Budeme moc rádi, když si s námi koledy zanotujete. Štědrý večer je takřka za dveřmi a my pevně doufáme, že v této ojedinělé době vás jeho programem potěšíme, zahřejeme u srdce a vykouzlíme úsměv na vašich tvářích. Na úvod zazněla skladba Adeste Fideles a tou následující je česká pastorela Josefa Antonína Zellinga. Přejeme vám příjemný poslech. Thank you.
měsíce potom byl poslán od Boha anděl Gabriel do galilejského města, které se jmenuje Nazaret, k paně zasnoubené s mužem jménem Josef z rodu Davidova. A jméno té pany bylo Maria. Když k ní vešel, řekl: buď zdráva, plná milosti, Pán s tebou, požehnaná mezi ženami. Když to slyšela, ulekla se a uvažovala, co ten pozdrav znamená. Anděl jí řekl: neboj se, Mario, neboť jsi nalezla milost u Boha. Hle, počneš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Ten bude veliký a bude nazván synem Nejvyššího a Pán Bůh mu dá trůn jeho otce Davida. Bude královat nad věky nad Jakubovým rodem a jeho království nebude mít konce. Oh.
přijdeli v hlídkách u svého stáda. Náhle při nich stál anděl Páně a sláva Páně se rozzářila kolem nich. Zmocnila se jich veliká bázeň. Anděl jim řekl, nebojte se, hle, zvěstuji vám velikou radost, která bude pro všechen lid. Dnes se vám narodil Spasitel, Kristus Pán v městě Davidově. Dieťatko, sen narodilo, a
kdy Herodes tajně povolal mudrce a podrobně se jich vyptal na čas, kdy se hvězda ukázala. Potom je poslal do Betléma a řekl, jděte a pátrejte důkladně po tom dítěti. A jakmile je naleznete, oznámte mi, abych i já přišel a poklonil se mu. Oni krále vyslechli a dali se na cestu. A hle, hvězda, kterou viděli na východě, šla před nimi, až se zastavila nad místem, kde bylo dítě. Když spatřili hvězdu, zarmoutili se s velikou radostí. Vešli do domu a uviděli dítě s Marií, jeho matkou, i padli na zem, klaněli se mu a obětovali mu přinesené dary. Zlato, kadidlo a miru. Potom na pokyn ve snu, aby se nevraceli k Herodovi, jinudy odcestovali do své vlasti.